jdem, holky, kluci, ženy. A Jara už je dole. Jo, sedí sami na druhou. Pojď k ním, pojď tam točit. Jaruška. Hele, já to Jarmila. Jarmila. Nazdar. Čau. No, tak dětičky moje. Protože ona je totiž lehký, víš? Dik Tarzan, Dik Tarzan. Ne, už to točí. No, už to padá, už to jede. Vyber mi ta hlava. Hej, ona už nemůže, nedělej. Já se motám. Monkey King. Padni na zem. Já to zkusím, jak se to No, dělá. běžte, já vezmu to ty. Já nejdu. Jdeme dva. Já ti to podržím. Už ty vole. Hele, tak ať jeden z vás se to naučí, ne? Ať z vás může někdo točit, jo. Já bych viděl ty nohy. Jedna. Já jsem tady stavy. Jak se to dělá? Ty, to víš.